Senor Yara. Come on, get in. Hell yeah, brother. I knew you'd come for me. City. You look like shit. I thought you motherfuckers were on rations. Still a dig. Still dry. Good for you. I'll drink his. Miguel. I'm sorry. I didn't come for you sooner. I tried. You know I'd never forget you. Enough bullshit, Carlos. We do what we do to survive, mi hermano. Enough talk. Give me that fucking guitar. You did good, Torres. When I first saw you, I wanted to gut you like a crocodile, but you're Montero now, Danny. Gracias. So, do I call you Papa now? Shut up and drink. Prostě ty cutsceny nemají v sobě vůbec nic, protože vy vůbec nesympatizujete s žádnýma postavama, vůbec nic o nich nevíte, nemáte žádný vztah. To je prostě slabý, ty cutsceny s vámi vůbec nic neudělají. Vůbec jenom nemáte vztah, bohužel. Kaštem, čivní 19 ještě, pecka. Za Steel Special Forces. Talk to Philip, počkat. I got big plans, hero. Big plans. Need you to steal a military ammo truck and bring it back. Skvělý. Takže já jsem měl hlavní úkol, že mám šlohnout prison truck a další úkol mám sehnat military ammo truck. Skvělý. Dělat dva stejné úkoly za sebou je absolutně perfektní. Super, takže... Tyhle, už bych dodělal tu sedmičku, potřebujeme kolik? Mohli tady ještě. Tady bychom to mohli vybít, ten checkpoint. Pecka, fakt, pecka. Tu jsou úkoly jak v New Worldu. Kurva, já se tomu ani zasmát nemůžu, protože to je smutné, to je moje nejoblíbenější série, kurva. Ty DLCčka, podle mě, ten season pass posedou ještě více. A to budu brečet po druhé. Dáme ten sedmý level a půjdeme schválně se podívat do obchodu, jaký tam už jsou zbraně. Na to, že jsem sedmička a ze sedmičkou už vás klidně pustí ty vole tady na rank. No, na rank 8, já už klidně s tím levelem bych mohl jít na Castilla, ale počkejte. To uděláme i bez vrtulníku klidně, no problému. Máme level 7. No a já ve finále, jako já nepociťuju nic tím levelem. Nepociťuju. Prostě akorát můžete s tím větším levelem zabíjet. Ten damage máte pořád stejný, ale dovolí vám to dát více jak jeden damage asi těm enemákům těžším v dalších oblastech. Ale nechápu, proč prostě dělám akorát aktivity na prvním ostrově, ještě jsem nezabil ani jednoho bose a už budu mít level 7. A to jsem prostě udělal pár aktivit a budu mít level 7, s kterým už pomalu můžu na Antona.
Tak to mi fakt hlava nebere. To billboard? Jo. Let's grab it. Hotovo. Pecička, pecička. Ani žádný jako ikonický soundtrack, nějak hudbička, taky... Ne. Mám vysoký nároky na Far Cry, nevím. Ty vole, tady. To je vězení dle mého gusta, prostě kýbel a papír, kurva. Žádné rozmazlování. Dobré, to už je můj checkpoint, co uděláš? On už nám je posílá Special Forces, jo? Další bedny odemčený. Dobré, to je pořád jenom v této první oblasti? Ty všechny bedny, nebo? Ah, sorry. Nešlo poznat. Tohle to je, tohle není ammo truck, že bych to hned sebral. Není to ammo truck? Možná přijedu ještě s dalším. To bych musel vzít ten quest, ale... Oh, počkat, chat, vedlejšák, vedlejšák. Že by mi řekli, kde je další entai. Danny. Kde je další picked up supply drop? Jo, skvělý. Jasné. Jasný. Jo. Tady to máme. Jo. Pojďte. Access to enhanced hideout network. Once arm dealer, počkej. Kde se ženeme rychlý XP? Kolik potřebujeme? Potřebujeme 70. A no, víte co? Víte, jak to uděláme? 150 expu. No, normálně půjdeme na ten hlavní úkol. Far Cry 2 je hrozná, no. Good to see you, Danny. To neze... Kromě té fyziky to moc dobře nezestárlo. Look who it is, chorizo. Look who it is, chorizo. So we're good friends now, see? Good to see. Sweet thing. Ty jsi fakt cimpaďák. Cash operation. Tady máme. Mě ten military track. Jaký Guild Far Cry byl za tebe nejlepší? Trojka. Truck is at Ocasio Marina. Vojta furt dneska streamuje, Vojta furt streamuje Far Cry 5, teda 6. Jak je daleko Vojta, nebo to už vzdal. Já nevím, proč to kurva furt hraju. Philly, Mate Marina. Now, whatever happens, just don't bounce the sweet baby. What? Virtuoso, žádné nové zbraně jsem nenašel. Drive like there's a big bouncy baby Philly in the back. Bouncing baby Philly. Got it. You're gonna make baby Philly cry. Just bring that truck back in. No, já nechci zničit ten truck, ale... Pero. What the fuck? Okay. Ne, dobrý. To vypadalo, ono to vypadalo, že ten pes lítal, ale to byl špatný úhel akorát. Všechny si je musíme označit rychle. To je vždycky skvělý lifehack. Nevím, proč jsem to nepoužíval předtím. Všechny je označíte, tak. Stojí tohle hra za koupy, dívej se a udělej si sám názor. Kurva. Kombat to. Reptil metabolism, dobře, Guapo je kurva zabiják. Sorry, Philly.
Kurva, The Truck Was Destroyed, do prdele, kdo to zničil, ten piču zmil RPGčko, nebo co? V obchodě Virtuzon nepadají vůbec dobré zbraně, ale počkat, mě spadla vlastně ta M16, že já jsem úplně zapomněl, že tam je ta Tier 2 M16, to možná vyzkouším. Možná kurva zkusím, musím zabít tohohle prvně. Pičusek má rakety. Dostaneme všechny AKčkem odtud. Je někdo? Dog. Ja. Zas jedem. Kurva, ty vole, hned ten druhý úkol za sebou mě jemne. Co? Kurva, ten pes docela vyletil. Tak to je dlouhá cesta, to mě poser. Dej mi čorýza radši už. Ty nechci dělat vedlejšák pro čorýza. Za stolik mi na něm nezáleží. Jo, nechce to jít trošku rychleji? Já jsem tam měl toho autopilota. Madre es puta grande, tu madre es puta grande, tu madre. Nehledáš fotografa? Na co? Já nejsem egoista, já se nechci fotit. Já nesnáším focení, kurva. Prostě od dětství. Nesnášel jsem focení. Nesnáším to doteď. Já nemám nutkání nikdy se vyfotit. Nemám. Proto hážu jednu fotku za rok na Instagramě. Prostě nevidím potřebu se fotit. Já ne. Puta grande es tu madre. No jo, Far Cry 6 už by měla být oficiálně pro všechny, už je půlnoc, že? Nice. Chica, mi chica y cocalera, mi chica y cocalera. Sicula. The hero returns. Yeah, and the hero needs Rome. Figa. What is happening here? Philly Magi, babe. Yeah, I almost died for packing foam. No. White gold. Hard to get? Burns like a motherfucker. Everything got another purpose, Hiro. Even you. Takže. Kurván, co to jako bylo? Na co to bylo? Jebe? Ty vole, level 7, vamos! Vamos, new weapons and gear available? No, I don't think so. Ne, kurva, nemyslím si. Ten nejlepší písnička, Fuego! To je moje oblíbená
nejlepší song ve hře. Tak co je teď? Jose Castillo has captured some guerrillas, he's going to execute any, we need to rescue them. No jasně, bude veřejná poprava, musíme zachránit naše lidi. Jasný. Jdeme za Juanem. Kurva, já už bych chtěl nějaký tier 3 zbraně aspoň v obchodě. Máme sedmičku, musí tam být tier 3. No tier 2 shity. Co to prodává, ukažte. Zeusito. Ty vole, to bude pecka. Fly into a rage by boosting your speed, nechci. Discos Locos, enable song playback, disc starting, čeká, co je lepší. Já si koupím Zeusy, tohoto bude pecka. Jebe ti, však to na mé blesky poletí. To chci. Bude pecička. Primary weapon 3. Já tady mám RPDčku, ale... Dáme si to jako trojku počkat. Jsou ty speciální zbraně. Zeusito. Deals more damage. Nice. Nainstaluj to tam. Increase the duration of the rifle shock effect on vehicle. Nice. Prcni to tam. Lepší skin. Nice. Prcni to tam. Čím více blesků, tím lepší. Tak tohle bude pecička. Co tady máme jako jedničku? Máme to. Blablabla. Tier 2. Tady máme celou dobu M16 rifle, fuck off, dejte mi trojkový týr aspoň. Tak to se těším, až to vyzkouším, jestli to bude OPčko nebo ne. Tady mi měl být obchodejšky, ne normální, jasné. Juan's Armor Dealer, tam nebude nic trojkovýho. Tak já se poseru asi. My best customer. No tak ukáž, co máš. Dáš si prdel? Já fakt nevím, hoši. Kdy jako padne nějaká troječka? On ty věci vůbec neupdateuje. To jsou furt ty samý stejný sračky. Tohle má být jako něco dobrýho? Light machine gun. M60. Já si koupím tohle, uvidím. Jdeme si to vymazlit. Místo čeho si to dáme? To AKčko je jedničkový unique rifle, ty vole. No, mrkneme na tom. BP2. Ammo socket. Dej si tam. Dej si tam armor pierce. Prcni tam kompenzátor. Prcni tam red dot. Canted sight, sound mind and outer sight. Prcni to tam, bráško. Resolver, ray laser pointer, prcni to tam. Tady máme ještě improved aimed weapon damage. Prcni to tam. Nějaký přívěsky, to jsme žádný vůbec nenašli nikde. Shameless. Zóna 51, ty vole, tam máme normálně, to je stat truck. Pécka, pécka. Místo čeho si to dáme? Pécička. Tak, jsme vybavení. Máme trošku nový, lepší vybavení. Ten arzenál, to se dá vylepšit taky, ale ne ještě. Inspekt, no to je jedno. Akorát to oblečení pořád stojí za piče, za nic nikde nepadá. Nic nikde nepadá, co jako s tím? Tak, jak to tady vypadá? Fuego. Potřebujeme 9500 a budeme kapitán.
Počkat, co? Potřebujeme akorát, to potřebujeme tak málo. Dáme osmičku ještě dneska. Dáme osmý level, nebudeme se s tím srát. Tady vezmeme další checkpoint. Tady vezmeme tyhle ty dvě oblasti. Máme 600, ještě plus tohle. Bum, bum, bum. Tak. Jdeme vyzkoušet naše nové zbraně. To znamená, že si vezmeme tu helikoptéru a všechno zničíme ze zhora. Good to see you, Danny. Who did they take? Počkat, já jsem neměl na výběr. How many times are we gonna bail them out, Papa? When does it end? Camilla, this is family. I say we cut our losses. Well, you don't get a say because this isn't your fucking camp. What's going on? Jose got our people. He's gonna hand them in Verdera Square. Your own fucking fault they got cut. No. It's your fault. How many times have I told you they need to learn what it is to be a guerrilla from us? But you never listen. To get faith, you have to give it. I don't like it. So what? We're just going to leave them behind? Mierda. I know what that's like. Small pack. Us five. We go in, grab our people, kill whoever gets in our way. Jose's going to have military. We will need eyes on them. Well, the church got it built out. You can see everything from there. Stay the night in the tower before the execution. Don't want anyone to get up there. Got just a thing for you, you know. Feel it right with a high power scope. I'll plant the gun. Miguel, me and Camilo. Ty vole, to normálně je jak atentát na politika v mafii. Plantne tam gunu, já tam přijdu, přespím tam, bam. A nechci by vyzkoušet moji Zeusovku. Doslova mám Zeusovku. A nic. Zeusovka nebude využitá. Ukáž. Ještě, že mám všude ty teleporty už. Jsem si koupil ten Intel na všechny. Potřebujeme ale nějaký další částky, nějaký další stanovisko. Můžeme mít další budovy. Nevím, na co jsem si koupil to rybáření, ty vole. To úplně zbytečné. Where's Carlos? He's busy. Can you get to the bell tower? I think so. Good. I left the rifle up there for you. Stay low. Don't let the soldiers see you. Okay. Suerte, my friend. Do prdele. Blbě skočil. Můžeš mi říct, proč tady prostě po základních věcech nevyskočí? Já se na to vyseru. Marásek, tak trošku marásek. Kde je záznam na YouTube? Jo. Ty vole. Co to kurva? Co tohle má být? Má být joke na závěr. Byl vtípek jako nebo co? Anekdota, bonmot? Bo co to je jako ta Zeusovka za sračku? To nechápu. Ká, nabijeme to úplně na max. Nabijeme to na... Tohle je max. Wow, počká, tak když to dáte na max, tak to jsou jiný bombičky, ale... Ale ono to nikdy na max nejde. Aha, já to musím nabít. Když to nabijete, tak to dáte na max. Ukažte. Jo, teď to máme max. Super, Zeusovka, prostě nejde přes zeď. Pecka. Na YouTube jsou záznamy, tady je záznam, na YouTube bude záznam po hodinových epizodách. Labuťák už to připravuje. Kusů jsou.
position. Okay, jefe, I'm here. I'll keep the engine running. Suerte. Got eyes on Jose. No shoot until I say. Hello, Yarans! You honor me today with your presence, just as I honor you with mine. These are the fake Yarans. They have no place here in our paradise. Gone. As punishment for their crimes. Možná dáme konečně v této misi bose. Pozor, move, Carlos! Carlos! Shit. Tak tobě hrabe už fakt. Ali's gonna die here. We need to move. Espada! I got him. You cover me. Understand? Daddy, we gotta get him the fuck out of here. I got him. Just keep coming. Nevím, co mám cítit. Je to fully automatic, nebo ne? Je ten tank. Spadá vid lead the way. Dělej. Jdeš někam? Which way? Jakým směrem? Aha. Jo, já musím vzít Alejandra. Sorry, bráško, já tě musím dropnout. Vole, duchy. Ty vole, myslíte, že je slušné používat Supremo v kostele? Ty vole, no tak to se rozhodně... Tak to ztratím veškeré poslední šance na nebe. Andate. Ty vole, vždycky ten okruh toho místa, kde se může nacházet. To bylo i v Ghost Recon vždycky tak, že? To tak bylo vždycky, no ty píče. Yeah. Prostě nezničíme ten tank. Já už na to mám věci. Granát stačí. Hotovo? Dobrý. Pojď, Alejandro. Alejandro vypadá už docela rozjebaně. Dobré, Espado, ale kam? Rapido! Za chvilku to nuknou. Není to někdo venku, no. Kudy ho? Kurva, proč tady jedete s tuk-tukem? Tady!
A tady je taxikář v tuk-tuku, tady vozí normálně turistů. Ty biže. To už pak nevím, ty vole. Ty vole, on už umírá, ale... Ta hra má všechno, tohle to je kurva zl... Tohle to by se mělo hrát ve školách. V rámci povinného hraní. První map je definitivní edice a pak tohleto. By tam mělo být povinný. Dobré, ale on umírá, tak dělej, ale. Tak to není moje chyba, že umřel. Víš? Dobrý, Alejandro. Jo, Alexo, pustám Lady Gaga, Alejandro. Tu kdyby skurva někoho zabila. Pojď zabij ho. Alejandro. Ty se tady smažíš, Alejandro. Co to kurva je, tahle ta... už nemůžu, ty vole. To už je trošku moc. Honey, we gotta get him the fuck out of here! Ne! Ne! They just keep coming! Ne! Ne! Proč? Ne! Ne! Já už to nezvládám! Já už to nezvládám! Já už prosím ne! Další už ne! Já už to hledám! Ne! Please don't. Do not leave me here, Citra. Citra, I'm sorry. Here you go. Ode, že bys ho vzala ty na chvíli třeba? Ne, že? Pasivní příjem XP-ků, nádhera. Jenom 35 hodin? No. No, ten tuk-tuk tady uprostřed váleční zóny, to by mělo vyhrát Oscara, fakt. To je kurva na Oscara. Dobrý kvapo. Dextríčku, děkuju za to gifted sabá, děkuju strašně moc, pane. Tohle něco mi říká, že tohle bude hra roku. Děkuju Dextríčku, děkuju šepíku. Kurva. Vypadal tak nadějně, když tam byl. Giancarlo. Gustavo Frink, ty vole. Tady je. Camilla je mrtvá. Má i Gvapo má větší koule než tohle ta ženská. No cojones. Jsem má nulový cojones. Neexistující cojones. Já musím napsat Insta story normálně. Po tomhle tom streamu, že Far Cry 6 je fucking pohádku. Stay close.
Aha, ona už je mrtvá. To Vojta resetuje ten Far Cry. Dobré, kam jdem jako? Můžeš uhnout, kurva? Ne, já na tebe nemám nervy. Nebe, fakt nemám nervy. Bazinga, říkala? On umírá. Obří, vole, uf. Let's go now! Let's move, Hero! Go, Philly, go! Dale, Philly, faster! Yo, Tourette Passage! More up ahead! I see them! Ty vole, mě se reče třeba z... mě třeba naleze do hlavy vůbec ten systém toho Juana, těch speciálních zbraní, které dostanete za ty, za ten uran. Je za 100 uranů, který najdete u anti-aircraft, tak za 100 si koupíte nějakou speciální zbraň. Vole, třeba si ve Far Cry 5 to bylo kurva udělaný tak, že jste museli třeba sdělat úkoly pro toho šíleného vědce, abyste dostali tu mimozemskou speciální zbraň. Prostě kurva nedávejte tyhle ty Zeusovky a tyhle ty zbraně, nedávejte to za nějakých skurvených 100 uranů, ale dávejte to za speciální vedlejšáky, které budou i příběhově zajímavý. Vypadal jak Jack a Rose, ty vole. Tohle je daberka Citry, to znělo úplně jako ono. Stay with me! You will have kids and boring life! Jason! Stay with me, Ale! Stay with me! Kámo, to fakt dabuje Citra? Proč jak Citra, ty vole? You are a warrior, Rakia! Be with me. Jak to, že můžu mít více granátů teď? To, že jich můžu mít až 7. Pecka. Dívejte, já nebudu nic jiného dělat, jenom si doplňovat životy. Já nebudu nic dělat. Co? Co? Co to bylo? Jak se ti líbí Far Cry? Ale Philly, faster! I'm pushing this piece of shit as fast as it can go! More up ahead! I see them! Ty vole, jak to, že jenom můžu mít u sebe více věcí? To kdy se mi dostalo té příležitosti mít více granátů? Kdy se mi to upgradelo tím 7. levelem, nebo co? Fucking pohádku. Hey, vole. What happened back there? Get one of those doors. We lost him. Papa. Inga. Papa. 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 Da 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 da. Baby. Sha. Daddy. Sha. Já už jsem si myslel, že konečně zabijeme toho prvního bossa aspoň. Stay with me! Stay with me! Stay with me, Ale! Aha, já mám neomezenou granátu, už to chápu, proto jich je tolik. Mám neomezenou granátu, teď dívejte. Mierda!
Ale co kdybych použil Zeusovku na to? Čekejte, já nabiju Zeus. Dívejte, já nabiju Zeus. Dívejte. Víc. Jdi do piči. Nic to neudělal. Ani nic nemám. Tak zkusíme starou klasiku, ta je lepší. Ne. Dva helikoptéra, ne. Mám ještě ani rakety, nebo nic. Ne. To bude bože. Dobré, nechceš třeba sjet rychleji, ale? Děkuju Dextríčku za toho gifted. Far Cry 6 je very expensive first person shooter. Pets you can bring with you. Graphic and sound are high quality, very immersed. 94 metascore! Od koho kurva? Od koho 94 metascore jebe? You were supposed to cover us. The rifle jammed. Miguel left me a defective gun. Fuck! I knew we couldn't trust that piece of shit. They knew we were coming. The whole thing was a setup. Binga. Over there! Snadný prachy. Dominátore, děkuju. Děkuju za zbrusnového sebečka v tuhletu pozdní hodinu. Děkuju, že jste tady na Far Cry 6. Ještě se chvilku potrápíme, díky Dominátore. Kurva, něco bych snědl, něco, dal bych si jídlo, ale není nic. Is he breathing? His heart is not. Hang on, Ali. Díky moc. No to je ten zmrt. No jo, zmrdé, ty z nás zradil. Já tě vidím. Whatever you're thinking, Camilla, don't. How do you know it wasn't your brother? We already know he's a fucking traitor. And what about Philly? He's the one who knows explosives. Espada! You saved your papa, but didn't think once to save me. You left me to die in that fucking camp. Billy, I think we're losing him. You think your papa had it bad? Think of what Jose can do to a man when he has the time. Stand back, Hiro! I could have given up this whole fucking camp, but I didn't! Fucking Monteros. We're all dead, Camilla. Castillo's already won. He's breathing! Espada! Kamu to, ne, asi přímo, to jsou cutscény, přímo jak z detailu Dylandu, ty vole. Ty postavy vypadají úplně přesně jako z Dead Islandu, definitivní edice. O, konečně. Si, papa. Ta grafika je odporná v těch cutscénách, co to je za shit? Co to kurva je? To je předrenderovaný 720p? Why now you have heard of our great victory in the West. Carlos Montero is dead. His guerrillas on the run, the tobacco fields secure. Kamu, proč ta grafika je také hnusná? Come, Mirela, give me that. Bien. Bien. Your cousin, Six Praise, Diego. If I knew his plan, I would have told him that the Montero roots run deep in the farmlands. 200 years. Yes, Uncle, I was trying to surprise you. Diego! How many of your uncle's soldiers come from the farmlands? 80%, Papa. Correct. And now, he has made a martyr of the most famous Montero. Let's see how many of his soldiers want to rebuild paradise now. Por favor. You killed my son's last bird. Run. What? Run. Ha! Oh!
Mentilo. Kurde, to bylo tak hnusné. Ono, jako předtím ty cutscény vypadaly docela normálně, ale teď to byl úplný humus. Hovno, Joseph Seed. Coming soon, jo. Ty vole, to je jediné, na co se těším asi. To je kurva jediné, na co se těším. Do prdele, prosím. Prosím, neposerte ty season passy, já vás kurva prosím. Fakt vás prosím. Co chce ta modráčka tady? Special operation. Fuck off, ty special operations, fakt. Disgusting. Nechutný. Tak, půjdeme už konečně na bose, nebo jak? Jenom 1500 expů, to je za chvíli. Budeme už na bose. Father Pietro has papa's machete in Vedra Square. It's all that's left for him. Bring it home, Danny. Por favor. No, on umřel, ten Father Pietro. Musíme vzít tu jeho legendární machetu. Oh, hello. I never got to thank you for... Gracias, Danny. Gracias. Kurva, tady ty postavy vypadají tak dobře. Czech Club normálně si tady dávat cigárko. Tak skvělý postavy, tak kurva skvělý, zapamatovatelný, absolutní pecička. Jak to, že je to first person? Když jsi v kempu, tak je to first, third person. Takže to je. Clara, we walked right into a trap. Carlos is dead and the brother Alejandro isn't doing much better. Jaká trap? We don't just need the Monteros to take down Jose. We need them to take Esperanza and put his uncle Anton in the ground. Si, Clara. I'll find a way. Si. Našli jste mačetu? Are you Father Pietro? Si. Alejandro said you'd come. You know? I remember the day I married Carlos to his wife. So, já už jsem myslel, že ty jsi vzal Carlose. Nebude to všichni. The machete is gone. What? Jak gone? What happened? Soldados. They'll be at their favorite bar nearby. La Raja. I'll mark it on your map. Vojáci ukradli tu machetu a budou v jejich oblíbeným baru La Raja. Abro mi corazón para poder recibirte. Vole, proč? Vůbec nechci. Chyba, to je pěkný plagát, nebudu lhát. Designově, velmi dobrá práce. Čeká, to bude kryptoklíč, tady tenhle ten? By měl být, a to je uvnitř, a? To je tady. To je kryptoklíč, ten jsme tady dlouho neměli. Tak, musíme tady najít dvě čísla. Dvě číselka a potřebujeme... Jo. Tady to povede k jednomu. A tady bude nějaká super čupr dupr. Dobrá odměna, tady bude první. Dneska. A kde bude dvojka? Je tam dál ještě? To je dobrá parkourová arena tohle. Mi říká? To bude tady. Ten čuromrt, ty vole, on tam ani nedoskočí, no mě je zle. Jak jsem teď dostanem? Zas celý od znova? Jaj. Tady na nic nevyskočí, to je marný. Ne, já to jdu ještě jednou, protože já fakt chci tu odměnu. A nenechám tu krypto šestku jen tak. Nina, nini, nini, nono, nina, loka. Tak, druhý klíč ukazujou tímhle tím směrem. OK. Tam teď.
Dobré, třeba z nějaký... Nějaká druhá nápověda? Nějaká nápověda, kde by to mohlo být? Čo? Kde je to druhé krypto, kurva? Kde je to krypto? Tady bude krypto. Máme to. Tak. Co tam bude? Minule jsem tam měl čtyřkový armor. Čtyřkový rukavice jsem tam měl nejlepší. Tak uvidíme. Tam jsou opravdový pecičky. Se furt respawnuje ty banery nebo co? Přísám, že tenhle už bych zničil. Že už jsem zničil teda. Ach jo. Tak, co tam je? Okamžik pravdy. Čtyřková helma, Rioter Helmet Mark 2. Ty kokos, no tak tohle píše teda. Greatly improves armor piercing ground defense. Nice, dávaj tomu. Trojková helma, normálně jak z PUBG. Pecička, pecička. Tak, už neděláme moc ostudu, aspoň jak to vypadá. Airdrop. La Rocha, ti šli teda, ta jejich oblíbená hospoda je teda pěkně daleko od toho místa, kde vzali tu mačetu. Už máme nahraný chodin dohromady tak 10. No tak se čurák, no. You got the machete? Not yet. He wasn't at the church. Honey, where could it be then? Nano zmrde, díky za 19. Díky šéfíku, velmi cením takovou pozdní hodinu. Doufám, že užíváte. Já vím, že už chrápete, nechcete nic psát, to je v pohodě. Ležte, odpočívejte, nemusíte psát víc nic. Šilíčkujte, díky moc. Díky moc, Nano zmrde. Zdraví. Cože? Víte, čo to je N-word, N-wordský? Mám to. Tady mám vždycky pocit, jakoby na mě něco šlo ze všech stran a přitom je to tady jeden schovaný pičusek třeba z někde. Pojď se na to. Pojď se na to. Co z toho máš, vole? Ty si fave seedová, že tady... Že tady něco... No, rozfoukáváš nějaký, je? Boha. Díky za svolení klurku. Jo, já vím, že jste... Že byste se jinak cítili špatně, že nic nepíšete. Já vím, že tu jste. Cítím vaši přítomnost. Cítím vaše čakry. Alejandro, I got it. Ay, fuck, thank god. Your papa's machete belongs with the Montero. And that's where it's going to stay. Hrozí asi. Gracias, Danny. For doing what I couldn't. See you soon. Snadný prachy. Co jiného umíš? Ale, Šimire, děkuji strašně moc za toho Prima. Díky moc. You cannot fast travel ten active mission location. Proč jako? Proč tam jako nemůžu dát fast travel? To mi teda vysvětlete. To mi vysvětlím. Díky Šimire, vítej tady mezi námi. Moc si to vážím, moc si vážím toho vychlazenýho subečka. Díky moc. Tyhle, já bych se tak moc rád něčeho najedl, kurva. Mám sucho v krku. Děkuji Šimire, děkuji, vítej. Tam bude tak nějaký převrat, ne? Určitě bychom, jinak bychom se tam mohli portnout. Něco se tam musí dít. To prostě vycítíte. Far Cry 6 lepší na druhý playthrough. Hrabeti, však přesně tady tenhle ten styl hraní není dělaný na druhý playthrough moc.
Protože se ti podruhé nechce dělat takovej grind brutální. Se ti prostě podruhé nechce už hrát. Se ani Far Cry 5 moc podruhé hrát nechtěla, ale i tak jsem si užil, že tam byly dobrý vedlejšáky. Ale jinak ten grind se ti nechce dělat. Jako nějaký logický důvod, proč to hodit do third personu? Defendiendo a su gente con su valor y sin dar ni un paso atrás. No llores porque Carlos Montero partió con ideas de libertad. Y aunque no esté con nosotros, siempre lo vamos a recordar, su siembra. Just because we saved you doesn't mean we want you. Come on, this is his papa's funeral. Carlos for Alejandro? Shit trade. No tak sačurák, no. You don't need no. Díky Smolíku za pět. Cením. Děkuju moc. Go. Děkuju moc. Spada. He's your brother. Yeah, not yours. Wow, co to kurva? How's the leg? I never knew your papa, but my family worked these lands for 50 years. I have intel on General Jose. Let me give you his lieutenants. Por favor. You'll need new uniforms, compas. Nakonec prostě přijdou sami cápci a dají nám intel na důležité. Ten důležité osoby mě fakt divne. Máme dva hlavní úkoly tady. Rank 5, free lieutenant to help keep my papa. Red Casa del Viento Hotel. Tugin Aprian with Jose. Take out his anti-craft cannons. Disable his radar capabilities. No, to bude jednoduchý úkol tady tenhle ten. To udělám. Danny, it's Clara. Whatever you're doing, drop it. Una nueva operación. A chance to slay the lion in his den. Oh, cože? Find me in Esperanza. I'm sending you a picture of the Libertad safe house there. When you get to the Hovno. Camion lookout, ask about the night shift. The night shift? Okay, Clara. I'm on my way. Paradise Lost, ukažte. Espada Montero? Ještě, co to je za úkol? Open Sky, stál tu Alejandro, budeme ty AHK, Meet Clara Esperanza. No. Prezident Castillo? Proč tady máme, no, úkol asasinace Antona Castilla? Něco mi říká, že to asi nebude úspěšná asasinace. Uděláme tohle. Rock scanning, díky moc za dva měsíce. Díky moc, šéfe. Díky moc. Ano, mám dělat. Já už jsem všechny AJčka zničil. Co ještě více chcete, ukáž? Zdaj dás. Tugin upper hand with Jose. Jo. No, můžu to zničit, no. To zničit nebude problém, to bude rychlovka. Díky Rock Scanning, Smolíku, už jim jde. Díky, že více. Access the underground bunker. Tady ještě někde AA? No, to je funkční? Ne. To by se natočilo. Ká to...